Jsme na křižovatce ulic Stadická, školní budovatelů. Pane starosto, ten povrch ještě není zdaleka ideální, i když jsme čekali, že před zimou možná bude. Proč tomu tak není? Samozřejmě povrch není ideální, je ve špatném stavu. Je to důsledkem toho, že byť jsme měli v plánu udělat kompletní rekonstrukci, včetně inženýrských sítí, těchto tří ulic tady v tomto bodě letos, tak se nám nepodařilo uskutečnit výběrové řízení tak, abychom mohli vzhledem k počasí zahájit tak, aby do konce roku byla tato akce dokončena. Proto jsme rozhodli, že přesuneme tuto akci na příští rok, aby byla jistota, že se opravdu plynule zahájí práce až do dokončení. To znamená, na jaře příštího roku bude zde na tomto místě tato akce realizována. A můžeme počítat v horizontu několika měsíců, řádově třeba květen, červen, červenec? Oficiálně uvádíme jedna stavební sezona, to znamená, řekněme, do léta by měla být tato akce ukončena, ale nevíme, jaké problémy ještě se vyskytnou, byť tento projekt je zpracovaný, myslím si, dobře, ale můžou se vyskytnout problémy, které nám třeba zkomplikují celou situaci. Jsme si vědomi, že tento neutěšený stav dělá velké problémy projíždějícím autům, a to jenom autům obyvatel, které zde bydlí, ale i ty, kteří projíždí. Proto jsme ve spolupráci s rovnickými městskými službami uzavřeli dohodu, že budou pravidelně kontrolovat stav těchto výmolů. Samozřejmě nebude to nikdy ideální, ale budou ho postupně zasypávat tak, aby jsme co nejvíce zjednodušili pohyb vozidel v tomto uzlovém bodě, v tom kritickém bodě. Každého samozřejmě vždycky zajímá, kolik to bude stát. Víme, kolik bude stát tahle dodělávka nebo dokončení stavby? Ano, víme. Právě proto, že jsme tu soutěž udělali dobře, zodpovědně, tak se nám podařilo z předpokládané ceny zakázky 32 milionů vysoutěžit cenu zhruba 25 milionů korun, včetně DPH, což si myslím, že je i úspěch našich úředníků, kteří organizovali toto výběrové řízení. No, tak děkuji a budeme se těšit, že v létě, na podzim příštího roku už tady budeme jezdit po nové komunikaci. Jsem přesvědčen, že to tak bude.